Dneska se společně koukneme na ty nejlepší a nejsladší jídla na internetu, takže dejte like, jestli máte radši sladký jídlo, než tady ten banán. A ježiši, koukejte se na tu zmrzlinu. O můj bože, ta vypadá skvěle. Já mám strašný hlad, já jsem dneska ještě nic nejedl a uvidím, jestli tohle video vydržím až do konce, anebo si budu muset skočit do ledničky. O můj bože. O můj bože. Já už jsem dlouho neměl zmrzku, teď když si to tak vzpomínám, protože je zima a já zimně moc zmrzlinu nejím. A tam je Reese's nahoře. O můj bože, lidi, to vypadá tak výborně. Ježiši. To je, vypadá prostě skvěle, tuhle zmrzku bys si hned dal. A co je tady tohle? To je nějaký ne, na tom je čokoláda. To je úplně takový jemný. Ježiši. O můj bože, jak to úplně rozkroj. Aha, co tady dělá? To jsou, nejsou to palačinky. Jo, palačinky. A on to potírá nutelou. A na to dávám marshmallow. Mně se někdy palačinky s marshmallow. To je celkem divná kombinace, ne? Co je tohle? Co to? To jsou takový ty rohličky, no taky ty trubičky, jak je uvnitř ten krém. A on to nahřívá ty marshmallow, aby se nafoukly. OK, jako je to dost zvláštní kombinace, ale mohlo by to být dobrý. Napište mi do komentářů, jestli někdy měli marshmallow a palači. Počkat. Co dělá? Co, neříkejte mi, že to rozřízne a bude to plný krému. Ne, neříkejte mi, že se to stane. Jak je to úplně takový měkký. To musí být hrozně drahý, ne tady takovýhle dort, když je úplně taky obrovský. Kolik to musí mít sobě cukru, lidi. O můj bože, tak jsem měl pravdu. Tohle musí být strašně lahodný, když to jíte, protože představte si, kolik tam toho krému, tak to prostě nemůže být vůbec suchý. A tady tohle, on dělá cukrovou vatu. Jo, to se dělá vždycky na pouti tady v těch strojích. Jo, jo, to je fakt cukrová vata. Je to asi nějaká jahodová, melounová bych řekl. Ta bílá, asi citro. Kámo, proč to takhle zmačkal? Teď už to není vůbec nadých. On z toho vykryl srdíčko. Wow. Ale to musí být takový strašně tvrdý. To vždycky, když se zmačká, tak to není moc dobrý. Ale, a jo, ona to dává zmrzlinu. Oni to dávají zmrzlinu, jo? Jako dost zajímavá kombinace, ale tohle bych si asi nedal. Radši bych si dal tam ten cake z minulého videa. Ale musím uznat, že to vypadá celkem lahodně. Co je tady tohle? Na tom je Siniminis. Lidi, já tohle video nedokážu dokoukat až do konce a budu muset do té ledničky. Já to nezvládnu. O můj bože. Neříkejte mi, že je v tom čokoláda. Ne, že v tom není čokoláda. No, vypadá hrozně dobře, to je asi pistáciová zmrzka, podle toho, jak je zelená. Tu mám docela dost rád taky. Ježiši, ať už tohle skončí, tohle utrpení. A tady tohle máme asi... Tohle nedokážu zatím říct, co je. Proč natírá... Aha. To bude nějaký milkshake nebo něco takového. Jak tam dává tu šláčku, lidi. Mně už úplně tečou sliny, tyjo. Vypadá výborně, já bych se klidně zakousl i do toho kelímku, jak je to obalený tím čokoládovým. Co to má být? Jako... Představte si, že máte takhle velkou mísu salátu, ale místo toho máte prostě Nutella. Wafle. Ale já bych si to asi hodil za pect, aby se to trošku rozteklo, tady tyhle ty... Takový ty kalíšky, prostě v tom je burákový máslo, si myslím. Magnum, ona to dává zmrzku. To je dost zvláštní kombinace, ale on je to už asi trošku roztátý, že? Oh my god, ne. Co máme tady? To je nějaký dort, ale on už je jakoby nakrájený na ty kousky. Kolik má vrstev? Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, ten dort má asi 7 vrstev, lidi. A proč tam dáváte takový ty tečky, to bude asi něco čokoládový, do čeho se to můžete na... Jak se úplně rozpadá? Jak se úplně rozpadá? Ne! To ne! Co máme tady? Zmrzlina, jako já jsem víc fanoušek takovýho to cukrový spíš, než zmrzliny. Ale kouknu se i na zmrzku, OK? Co ta... tam to jsou nějaký lízátka na tyčce. A tam je donut?
Tak jako tuhle tu vanu zmrzliny, to bych dokázal jíst klidně 2 dny v kuse lidí, než bych to snědl. Ještě takový ty řetízky z cukroví. A to je nějaký nakládaný banán asi. A ne. Ne, on to zapadne, teď se to bude prskat, že jo? To má asi někdo narosky, ale jsou tam jakoby 3 ty prskavky, že by měl 3. narosky, to nevím. Co máme tady? Co to? Oh. To vypadá jak trošku jak Kinder Maxi King. Možná se to zdá jenom mně, ale napište mi dole, jestli máte rádi Kinder Maxi King, a lidi, já to zbožňuju. O oh, můj bože, teď tady máme zmrzku. To je asi nějaká vanilková, já mám radši čokoládu. OK. Vanilková namočená v nějakým modrým něčem. A to je třešnička, že jo? Jo, ten... Ne, ale tak tohle už se asi neudržím. To je nějaká palačinka s nutelou. Jsou na tom lískový oříšky. O, jak to z toho vytíká. Lidi, tohle si udělám na snídani asi někdy. Ne, to nemůže být ani real, jak tohle může někdo jíst. Jak si to můžu dokázat natáčet, abych to hned snědl. Tady máme donut. Nebo tady koblih? To je koblih, jo? A on na ten koblih dává prostě nějaký brownies. Co to je za kombinace, jako je to dost zvláštní kombinace, ale vypadá výborně. Jo, vypadá to strašně lahodně a budu to rozkrajovat. Je tam nějaká čokoládová náplň uvnitř? Je. Já bych ten koblih ještě naplnil čokoládou. Potom by to bylo na 50 z 10. A to je to nějaký orovej dort. Nebo nějaká orová buchta. A z čeho to je? Je to úplně takový želé, to má takovou želé konzistenci, ale... Oh můj bože, já to nedokážu dokoukat to dnešní video, lidi, mě už úplně kručí v břiše. Co máme tady? To je sníh asi. A to se bude dávat pec? Nebo co s tím bude dělat? Co to, to jsou nějaký indiánci. Oh, tak to jsem nevěděl, že je to tohle. To vypadá strašně dobře, jak se to nastřásá. A na to sušený jahody a to je cukrová vata? Co to je za kombinaci? Co to je pro vás za kombinaci? Ale nebudu vám říkat, že to nevypadá dobře, protože to bych vám lhal. Soft bite. Jak se to... To je úplně jak slime v Minecraftu, lidi. A co je tohle? Co to bude, až to rozkrojíš? Co to... To je nějaká jahodová náplň? To je bábovka. Oni budou namáčet do té nutely. Nebo to, oni to polijou tu nutelou, jo? Jak to tam úplně stíká, lidi? Co to je? Já se na to nevydržím koukat. Máte rádi nutelu, úplně zbožňuju. Já bych si klidně vzal celou tu misku a snědl jí. Ježiši, to vypadá perfektně. Teď to je nějaký koláč asi se zmrzlinou. Oho, jak je to, to je čerstvě upečený, takže ta zmrzlina se úplně roztíká. Ježiši, to ne. To je šílený, jako já ani nevím, kde bych si tohle mohl dát. To vypadá výborně, tam není co vytknout. O, to je nějaký obří válec, to je asi šmoulová zmrzlina s orem. Docela zajímavá kombinace, ale nevím, co by to mohlo být. OK. Jo, to je tady tahle ta zmrzlina. Wow, napište mi do komentářů, že jste to někdy měli. Já jsem to nikdy neměl, ale chci to určitě... Co to je za oro? Úplně tlustý. Ještě nějakou polevu tam dávají. A čokoládovou polevu, to bych si dal... Ježíš, jo, vypadá to dobře. Začátku to nevypadalo moc dobře, ale... Povedlo se jim to dovést do konalosti. To oro, to mě zajímá, jak bude vypadat wow. To vypadá luxusně uvnitř. Tak tohle ale už je jiný level. Tohle je jiný level. Jak je to úplně krémový, úplně nadýchaný. A z čeho je jako ten korpus? Teď máme další zmrzlinu. Dneska tady zmrzliny budeme mít fakt hodně, takže pro ty, co máte rádi zmrzky, tak myslím, že dneska máte druhý Vánoce. A čím to naplnili? Borůvkama?
a pak to poliju čokoládou. No, to se dalo čekat. To není nic originálního, lidi, že se to polije čokoládou. Co je tohle? Jak je tam ve všem ta čokoláda? Takže lidi, tam to je video, tak klidně na like, klidně na odběr a smíš se vydat, takže zatím čus!